Takže čau, já vás zdravím a v dnešním videu se budeme bavit o dronech, budeme se bavit o nových zákonech, který platí, budeme se bavit o mých zkušenostech a v tomto videu vám poradím nějaké moje rady, zkušenosti s dronama, na to si dal pozor a abyste prostě o tom dronu věděli veškeré důležité informace. Jdeme na to. První začneme tou legislativou, kde vlastně nám platí od roku 2021 legislativa, že každý dron, který váží více než 250 gramů a nese záznamové zařízení, tudíž kameru, musí mít splněn, vlastně ten pilot, co to řídí toho drona, musí mít splněn online test, který se vlastně nachází na stránce řízení letového provozu České republiky, kdy vlastně tento test je v kategorii A1, A3 Open. Výjimku mají vlastně drony, které jsou jako kategorie jako hračky, to znamená takový ty drony z Lidlu, z TSK, který prostě většinou skončí při prvním letu ve stropu, protože nebo v protější stěně, protože nedokážou se udržet na místě. Tak tyto drony mají kategorii, že můžou lítat bez této vlastně zkoušky, kterou splníte 40 otázek v online dotazníku, kde se vlastně zaregistrujete pomocí svého jména. Na to si opravdu dejte pozor a to fakt vám říkám pozor s vykřičníkem, je to lítání nad lidmi. Pokud budete někde lítat a bude tam větší sluk lidí, zkuste se jim co nejvíce vyhnout. Totiž to je to nejhorší, co můžete udělat, lítat nad lidmi. Tam potom se můžete dostat do velkého problému, a to porušení GDPR, pokud budete mít zapnutou kameru. Další, na co si dává pozor, je lítání nad vodou. Vím, že dronáři mají rádi lítání nad vodou, já ho mám taky rád. Jsou to nádherný, krásný záběry, použitelný na všechny sociální sítě. Nicméně lítání nad vodou je velice rizikové a nebezpečné. I ty největší specialisti na drony, ty nejlepší dronaři vám řeknou, že můžete mít sebelepší zkušenosti, můžete mít sebelepšího drona, ale lítání nad vodou je opravdu riziko z důvodu toho, že ten dron může najednou ztratit signál, anebo se může rozhodnout najednou chtít přistát a pak zabránit střetu s tou vodní hladinou není vůbec jednoduché. Další vykřičník, na který si dát pozor u dronů, je nízká hladina baterky nebo nízký napětí baterky. Tak. Pokud lítáte s dronem a lítáte fakt do posledního procenta, je to špatně. Já sám, pokud dron už mi hlásí vybitou baterku a má 15% do úplného vybití, radši přistanu. Protože několikrát se mi stalo, že jsem opravdu dron trápil do posledního procenta a dron, pokud je třeba 200 metrů daleko a fakt už nemá energii, spadne a vy opak máte velký problém najít a ten dron se samozřejmě může poškodit. Mně se tohle hodněkrát stalo, že jsem fakt lítal do posledního procenta, ten dron se nacházel hodně daleko ode mě, byl hodně vybitý už a prostě už nebyla energie v té baterce na to se vrátit zpátky ke mně k ovladači. Tudíž ten dron vlastně nezbývalo